čínskému násilnému připojení Hongkongu ke své zemi. Prosím, sádernou kapelu Chuanghe z Číny. Jsou to odbojáři, zatleskejte jim pořádně! Za tohle jsou Číně respektive. Pojďte, přátelé, já trošku vím čínsky a skoro vietnamsky, protože bydlím v Praze 4 v Libuše. A se to jenom tak hemží, takže jsem občas něco zaslech. Přátelé, pojďte! Podium je vaše, Minister.